Hezký den, to dnešní video bude jak jinak než o lásce a budu v něm odpovídat na tuhle otázku. Prosím, jak zvládnout odmítnutí? Po případě, jak si ho získat po citové stránce, když vím, že se citů bojí, ale zároveň vím, že jsem přesně to, co potřebuje. Takže o tom bude dnešní video. Jak získat muže po citové stránce, respektive jak zvládnout jeho odmítání. Těch témat je tam hned několik. A co bych k tomu řekla úplně na začátek? My často jako ženy a jako muži máme trošku odlišnou dynamiku prožívání ve vztahu. A zatímco, si tady rovnám mikrofon, zatímco pro nás ženy, ten vztah a vztahování se bývá velmi důležité, bývá zásadní, protože je to taková podstata té femininní energie a femininních kvalit, být ve vztahu, vztahovat se k někomu, k něčemu, propojovat se, být v blízkosti, zatímco maskulinní kvalita je o tom být ve svobodě, být svobodný od všeho a všech. Taková hluboká maskulinní touha mít od všeho pokoj, být v klidu a právě ty vztahy, ať už jsou s ženou, s dětmi, s dalšími lidmi, nebo i vztahy k různým věcem a záležitostem v tom světě, může ta maskulinní bytost vnímat jako takové omezení. A je to jeden z důvodů, těch důvodů je samozřejmě víc, ale je to jeden z výrazných důvodů, proč někde ve vztazích zažíváme takovou tu dynamiku, že jako ženy chceme víc té blízkosti, víc propojení, víc lásky a někdy přitom můžeme prožívat, že muž se oddaluje, vzdaluje, stahuje a nám to jako vlastně nedává smysl. My si říkáme proč. Tak často to proč je zkrátka jeho potřeba být ve svobodě a být bez závazků. Teď já tím nechci říct, že by muž nechtěl být ve vztahu. Naopak pracuji s řadou mužů, kteří třeba bojují o to, aby získali svou ženu zpět, když ona ze vztahu chce odejít. Ale řekněme, že taková zralá podoba prožitého mužství je i o tom, že ten muž zjistí, že může být ve vztahu a současně mít tu svobodu, že je to záležitost vnitřního postoje. Nicméně na takové té praktické úrovni řada mužů, když zjistí, že žena s nimi být chce, a je to třeba právě v těch počátcích vztahu, tak se třeba může i zaleknout, co mě to bude stát. Budu muset změnit svůj životní styl. A toho se samozřejmě někdy bojí i ženy, jo? Proto mluvím o femininních a maskulinních kvalitách, ale u mužů se s tím setkáváme o něco víc. Může tam být i obava, že třeba nebudu pro tu ženu dost dobrý. Jo? Třeba je ten muž tak zodpovědný, že se obává, že nenaplní její potřeby a že se ta žena bude trápit. Já i s tím se setkávám, že ten muž k tomu vztahu přistupuje tak zodpovědně, že má obavy, zda s ním ta partnerka bude skutečně šťastná, skutečně spokojená a třeba sám o sobě nemá moc vysoké mínění, má nižší sebevědomí a má obavy, zda jí dokáže naplnit její potřeby tak, aby byla šťastná a i z toho důvodu se může stahovat. Samozřejmě nevím, jak je to v konkrétním případě ženy, která mi otázku položila, ale dávám do prostoru různé možnosti a různé souvislosti pro pochopení, co se třeba může odehrávat na straně muže. No a v neposlední řadě je tam i ta varianta, že zkrátka se mu ta žena třeba opravdu nějakým způsobem nelíbí, necítí, že by to byla ona ta pravá a je to tak. A nebo se z toho vztahu vzdaluje, a je zatím třeba nějaké citové zranění, obavy, strachy, jo? Přitom ta citová angažovanost tam je, ale z různých obav a strachů se ten muž může bránit do toho vztahu jít hlouběji. No ale co s tím? Co s tím? Co s tím může udělat ta žena na druhé straně? Ta zatelka píše, já cítím, že jsem pro něj ta pravá a je možné, že skutečně
má pravdu, protože ta ženská intuice bývá silná, ale současně ten muž se projevuje tak, jakože do vztahu vstoupit nechce. Já bych se zaměřila na jeden aspekt, který v tomhle může hrát roli. A sice, když my jako ženy zatím mužem, jako kdyby jdeme svou energií, jo, je tam takové to, víš co, já chci být s tebou, pojď, budeme spolu, pojď, buď se mnou, pojď, projdeme se, pojď, popovídáme si, pojď na další schůzku, pojď, mám tě ráda. Tak ano, můžeme vstoupit do takové dynamiky, kdy my jako ženy začneme mít takzvaně penetrující energii, jako kdybychom šli my za tím mužem a tím obracíme naší polaritu, protože ta maskulinní kvalita je penetrující, je o tom, že on proniká, a nemyslím jenom fyzicky, ale on proniká svou pozorností, zatímco ta feminní kvalita, ta bytostná převažující kvalita, je o tom, že my ženy jsme ve své podstatě jako magnet. To znamená, že naše bytostná energie, naše přirozenost je o tom, že my jsme přitahující, že my jsme dostředivé. A já, když začnu jít za partnerem, ať už je to v počátku vztahu, anebo v rozvinutém vztahu, a vlastně po něm něco chci, tak já i z toho stresu, že on mě třeba odmítá, v podstatě vstupuji do maskulinní energie. My, když jsme ve stresu, tak často vstupujeme do té opačné polarity. Takže já jako žena, když budu ve stresu, velmi často dochází k tomu, že z toho stresu vstoupím do maskulinní energie a naopak muži, když jsou ve stresu, vstupují do feminní energie. Jo? Takže já se třeba obávám, že on se mnou nebude chtít, tak mě to vystresne a o to víc já začnu být pronikavá se svojí energií. A to může být i jenom na té duševní úrovni. Může se to projevit i skrz různé akce, skrz to, co mu řeknu, napíšu, navrhnu, ale může to být i jenom podprahové, že já mám jenom ten postoj v sobě, i když si třeba řeknu raději, nic nebudu dělat, budu vyčkávat, ale je ve mně takové určité pnutí, že já mám chuť jít za ním a vlastně ho energeticky penetruju, pronikám. A to je často něco, před tím ten muž se začne stahovat. A z toho vyplývá, že když jako žena chceš muže k sobě přitáhnout, chceš jeho pozornost, chceš jeho lásku, chceš, aby on vstoupil za tebou do toho vztahu, tak se potřebuješ naladit na to, že ty jsi tím magnetem, že on přichází za tebou. Jo? Vlastně to po nás ženách vyžaduje, abychom my se uvolnili do té naší ženské, dostředivé podstaty. Je to opravdu o tom, abychom se ukotvili v sobě. Abychom se zabydleli v takovém příjemném pocitu toho, že já už k životu mám všechno, co potřebuju. Je to takový pocit bezpečí a základny, kterou cítíme sami v sobě, ve svém těle. No a spolu s tím, jak to říkám, tak tohle je i něco, co nám, že nám často chybí vlivem naší výchovy, vlivem životních zkušeností, kdy jsme se naučili vystupovat ze sebe ven, kdy jsme se naučili být takzvaně bez sebe, nevnímat svoje tělo, nevnímat svoje pocity, racionalizovat, analyzovat, jo? A to nám nedělá dobře, protože my sami v sobě vytváříme zmatek a i ve vztazích pak vytváříme zmatek. Proto je tak důležité, nejenom pro vztah s muži, ale i pro další aspekty našeho života, abychom byli v sobě ukotvené, abychom byli vystředěné, abychom se s uvolněním zabydleli ve svém těle a ve svém prožívání. A je to úplně jiná životní perspektiva. Je to pocit takového flow, lehkosti, bezpečí, nadhledu, protože my už všechno, co potřebujeme, v sobě máme. Je to spojené i s určitou sytostí a naplněním, i když naše ženská podstata je o tom, že chceme víc a víc a víc, ale v tom základu my cítíme, že už máme všechno v sobě. A tohle já vnímám, že je
naprosto klíčové pro nás ženy, abychom pochopili a abychom prožívali. A protože ta naše výchova a životní zkušenosti často nebyly úplně ideální a jakoby nás odvedly z toho našeho středu, odvedly nás pryč z toho našeho ukotvení, tak je velmi důležité, abychom co nejdříve vstoupili zpátky do sebe, jo, do té kotvy, kterou máme v sobě. A to zahrnuje přijetí svého těla. A nejenom takové to, že se podívám do zrcadla a řeknu si, jo, jsem hezká. Je to prožitek. Prožitek krásy, lásky, radosti ve svém těle. Prožitek vděčnosti vůči svému tělu. Je to o přijetí, vnímání a přijetí svých vlastních pocitů, kdy si vědomně ani podvědomně nenadáváme za to, co prožíváme, za to, co nás napadá, za to, co si myslíme, za to, co cítíme, ale naopak jsme sami sobě tou nejlepší kamarádkou a podporou v tomto ohledu. A to nám dává to potřebné ukotvení a určité spočinutí, odkud my se stáváme potom tím magnetem, protože my pak nemusíme vybíhat pryč z toho svého středu, my nemusíme běžet za něčím nebo za někým, ale v tomhle rozpoložení my dovolujeme, aby věci a lidi přišli za námi. A v podstatě tohle chceš i ve vztahu s mužem, ať už je to vztah nový, začínající, anebo vztah, ve kterém si 10, 20, 30 let. Protože to, co poutá mužskou pozornost, to, co způsobuje, že si nás muž začne všímat a opečovávat nás, je právě tohle vnitřní rozpoložení. A musím říct, že je to asi ta nejzákladnější, nejdůležitější věc, ke které ženám pomáhám, protože od toho se pak odvíjí všechno další v našem životě. Naše vztahy, situace, do kterých vstupujeme, naše životní naplnění, tvořivost, naplňování svých snů. A pokud by si v tomto chtěla udělat první kroky nejenom skrz pochopení, jako nabízím v tomhle videu, ale i prakticky, tak tě ze srdce zvu do některého z mých kurzů. Aktuálně a nejvíce tematicky propojený s tím, o čem mluvím, je to kurz Láska je tvůj zdroj, kde ženy podporuju v tom, aby dokázali znovu spočinout v sobě, aby pochopili, že třeba ta láska, za kterou se honí, kterou chtějí získat od ostatních, je už jejich součástí. Že ta hojnost lásky je v nich a vždycky byla. A ten kurz k tomu vede skrz naprosto konkrétní praktické kroky. Není to jenom nějaká teorie, kterou si ženy poslechnou a najednou jim to docvakne, ale kromě vysvětlení jsou tam i zcela praktické kroky a prožitky, které vedou k tomu, aby se v nás uvnitř něco posunulo, změnilo. Abychom se víc uvolnili a ukotvili v sobě. Tento kurz Láska je tvůj zdroj právě začíná. A nebo pokud se díváš někdy po mnoha měsících ze záznamu, tak se můžeš podívat na web na aktuální termín. Ale pokud se díváš teď v únoru, tak jsme v prvních dnech rozběhu kurzu Láska je tvůj zdroj a už jen pár dní do něj můžeš vstoupit, konkrétně do čtvrtka 17.2. jsou ještě otevřené brány kurzu Láska je tvůj zdroj a ty do něj můžeš vstoupit, aniž bys o cokoliv přišla a projít si ho se skupinou dalších úžasných žen a s mojí podporou. Ten kurz je koncipovaný na 4 týdny. A během té doby já skupinu aktivně podporuji, odpovídám na dotazy. Je tam hodně i takové vzájemné podpory a propojení a současně inspirující obsah, který se otevírá každý týden v členské sekci programu. A přístup do toho kurzu je pak na celý další rok, tak aby ženy se k tomu mohly jednak vracet, aby si to mohly projít třeba i v pomalejším tempu, pokud někdo potřebuje, a aby mohly čerpat z těch inspirací a meditací a všeho dalšího, co je v kurzu obsaženo. Z mého pohledu tohle je kurz, který by měly projít všechny ženy, respektive nejde o ten kurz jako o ty posuny, jako o tu cílovou rovinku, kam nás to dostává,
A já, protože už tenhle kurz pořádám nějaký pátek a prošly jim tisíce žen, tak můžu říct, že opravdu vím skrz jejich sdílení, že tam dochází k velkým transformacím, k obrovským transformacím v tom, jak se ta žena cítí na každodenní úrovni, v tom, jak je najednou dobře a radostně v sobě, jen tak. V tom, že na sebe přestává tlačit a nechce po sobě různé výkony, které po sobě chtěla dřív. A je to nejenom v tom, jak se ta žena cítí a že jí je tak nějak lépe na světě, ale je to i o tom, že se často mění i ty vztahy kolem, kdy se transformuje vztah s vlastní maminkou, což je jedna z kapitol toho kurzu, kdy se ale třeba mění i chování jejího partnera. Ženy mi často píšou nebo sdílí do té skupiny, že jejich muž pro ně něco připravil, že na nich může oči nechat, nebo že se k ním jinak chovají děti, že je doma víc harmonie, víc klidu. Nebo že se i jinak chová kočka, kterou ta žena má. Tak tím chci říct, že se opravdu ta vnitřní proměna odráží i v tom vnějším světě a ve vnějších vztazích. A já bych každé ženě přála, aby vždycky, v každou chvíli svého života měla kontakt s tím svým zdrojem. Ať už se v životě děje cokoliv, protože pochopitelně procházíme nejrůznější situace a často je to i výzva, přichází do života různé zkoušky a ztráty. Ale to není důvod k tomu, abychom ztratili kontakt se svým vlastním středem, protože my bytostně potřebujeme tuhle kotvu a tuhle základnu. A moje mise, moje hluboké přání je, aby každá žena tohle svoje vnitřní spojení cítila každou chvíli svého života. A tohle je i můj záměr pro kurz Láska je tvůj zdroj, i další aktivity, které dělám, ale jak už jsem říkala, tady je to hodně tematicky propojené. A tak tě jako ženu ze srdce zvu, anebo jako muže tě inspiruju, abys třeba svou ženu obdaroval tímto kurzem, protože s ní budeš mít hezčí a lehčí život, když ona se víc uvolní a bude víc spokojená, tak jak kdyby bezdůvodně a bude zahřivější a bude uvolněnější. Moc vám přeju, aby tohle třeba už bylo součástí vašeho života v takové hojné míře, jak je to jen možné. Přeju vám krásný zbytek dne. Budu ráda, když tohle videjko budete sdílet. Budu moc ráda, když vstoupíte do kurzu, o kterém jsem mluvila, pokud jste v něm ještě nebyli, a nebo jim obdarujete někoho ze svých blízkých. A já se budu těšit opět na viděnou. Mějte se nádherně.